Tak takový zdravý nějaký zázemí, prostě, že není to smutný, není to jako prostě nějakým něčím tragickým, jako víš, je to, že to je spíš jako takový veselý, že máš ráda určitě veselý lidi a vůbec. No, to se dá život je dost těžký, proč nebýt veselý? No a spousta lidí to neumí, tedy je to fakt, že když to tak vezmeš, kolik lidí prostě, no a potom jako je hrozný těch spousty lidí, kteří se přetvařují, že jo? No, ale já si myslím, že tak to je výběr. Jo, to víš, že jo. Že to, jako vždycky máme na výběr, na co ještě je. Můžeme být smutný klidně. A no hluví jo, je dost důvod smutný já myslím, frustrovaný cokoliv. Víš, co já myslím? Já myslím právě to, jak je člověk prostě vnitřně jako stvořený vlastně. Mm-hmm. Víš, tak tam přesně jenom převažují takový ty prostě, takový ty hluboce lidský. Já nevím, jako když mluvíš, tak jak se ti spojují jednotlivé slova, tak v té muzice se spojují zase jednotlivé motivky, víš. A přesně podle toho všem, kdo teda jako, kdo mluví třeba. Nemohu bych to dělat bez tebe, úplně vyloučit. No to je něco úplně jiného, jak to rozumím, to funguje. No. Ale je to strašně příjemný, tohle to, když někomu zahrám, tak se bude jako v podstatě jako, nebude se cítit hůř, bude se cítit lepší. Jako. Myslím, že jo. No, určitě. Ještě jednou. Já to zahrám ještě jednou. No. Já si to, ale už je to hotové, myslím, že už jako, není potřeba. Kdyby to bylo dueto, tak by to mohla hrát, mohl by to hrát hoboj, tohleto, nebo flétna, jako tu hlavní melodii, a ten spodek, ale nevím, co myslíš, nějaký smyslový nástroj, zřejmě. Viola, ano. Tak si představte, že by to hrála teďko třeba s violou. To bylo ještě lepší nahoře. Přesto, protože já tam potřebuju to legato dlouhý tóny, čili to by jako hrála stejně ta viola. No přesto můžou být pcikáta kdekoliv prostě to, jo.
Bravo. To je krásné. Tak to bych ti to, měl bych ti to dát, přepsat ti to, že? Abys to dostala do ruky. Tak mě udělejte kafe a já to budu psát u stolu. dostaneš prostě. Ještě se teda napíšu, takže by to hrála flétna asi, že jo? Flétna plus viola. No. To je nejlepší. Nekomplikovat to už. No, ono to je jedno vlastně. Když ta melodie má sílu, tak to máš jako vlastně potom otázka třeba dalšího zpracování, ale takhle to stačí. No.